Rentalce se povedl neskutečný zázrak. Ještě nikdy v životě jsem nezačal nenávidět hlavního hrdinu hnedka po první scéně celého seriálu. A v tomhle případě jsem se navíc s každou jeho větou propadal do ještě většího zoufalství. Opravdu se mi poprvé u harémovky stalo, že bych považoval za nejhorší možný konec to, kdyby hrdina skončil s kteroukoliv z trojice roztomilých, inteligentních nebo starostlivých waifu. On si prostě zaslouží akorát peklo. Nejhorší na seriálu přitom není, že by byl špatně napsaný, kdepak. Podle mě autor zcela očividně v několika bodech ukazuje, o kolik lepší dialogy a příběhy by dokázal napsat. Jenže namísto toho se rozhodl velmi cíleně zamířit na jednu úzkou skupinu lidí a píše příběh pro ně stvořený. A já ho za to dokážu jedině nenávidět. Je přímo v rozporu se vším, co se mi na seriálech a médiích líbí a proč jim věnuju svůj čas. A těch 5 hodin, které jsem strávil u Rent a Girlfriend, považuji za vyhozené do koše. Rentalka se soustředí na úhlavního záporáka Kazuyu, teda seriál se snaží tvářit, jakože by se vlastně mělo jednat o hrdinu, avšak podle jeho chování je zjevné, jak je Kazuya úhlavním záporákem svého vlastního života. Nemůžete ten seriál brát až tak moc vážně, nebo byste třeba mohli uvěřit tomu, že je Kazuya 20-letý univerzitní student. Přitom je mu 20 let, úplně stejně jako je kterékoliv náhodné anime lolitce 800 roků. Mentálně je mu při nejlepším 15. Dokáže myslet jenom na sex a na to, jak hrozně moc chce mít přítelkyni. A tak když se s ním jeho první rozejde, je v úvodní scéně tak nadržený z myšlenky na to, že jeho ex-přítelku ojíždí jiný chlap, až si najde aplikaci, kde si pronajme holčinu na rande. Jo, slyšeli jste dobře. Hrdinu rajcují myšlenky na to, že holky, ke kterým něco cítí, ojíždí jiní chlapy. A seriál vám s velkou radostí několikrát zopakuje, že právě z tohohle mu tvrdne. Žádný king shaming, ale opravdu musí romantický seriál tomuhle věnovat několik scén, včetně té úvodní. Asi by mi to nevadilo zas tak moc, kdyby Kazuyův charakter měl alespoň nějakou jinou osobnost nebo vlastnost, ale v podstatě celá jeho postava jde jednoduše shrnout tím, že nemá přítelkyni, hrozně moc chce přítelkyni, neustále bulí, že by chtěl přítelkyni, má rád ryby, jo a furt masturbuje, jako furt. Věnují tomu několik scén, i celý ending je jenom o tom, jak strašně moc si ho honí. Zatímco hrdinky v pozadí roztleskávají. Úžasný. OK, a tahle postava si pronajme přítelkyni zvanou Chizuru. Za peníze, které dostal od rodičů na vysokoškolské studium, ne aby s nima blbnul a utrácel je za hlouposti. Což vám taky seriál několikrát připomene. Rande proběhne perfektně. Chizuru je zlatíčko a Kazuya je spokojený, protože si v průběhu dne přišel doceněný a výjimečný. Teda do chvíle, než se rozhodne podívat se na recenze dívky, se kterou šel na rande a zjistí šokující věc. I další její zákazníci si přišli docenění a výjimeční. Skoro jako kdyby to byla její práce nebo tak něco. Kazuya si však přijde podvedený a taky nechá 1 hvězdičku, protože Chizuru udělala přesně to, co měla. Dokonce to nenechá jenom u jednoho rande, pronajme si ji na další, kde se nejprve chová otráveně a zhrzele, ale když mu Chizuru zrovna chce vyčíst, že jenom dělá svoji práci, přijdou vážné zprávy. Kazuyova babička byla náhle hospitalizována a protože Kazuya měl zaplacen ještě čas navíc, Chizuru ho doprovodí do nemocnice, kde Kazuya před svojí babičkou zalže a prohlásí Chizuru za svou skutečnou přítelkyni, aby babičku rozveselil. A protože jeho pronajatá přítelkyně má v popisu práce chovat se jako přítelkyně, odsouhlasí mu to a potvrdí, že jsou pár. Jenže pak se ukáže, že babičky Kazuyi a Chizuru jsou nejlepší kámošky a celé obě rodiny, hlavní dvojce, přejou vztah, neboť to přece musel být osud. Načež se celý seriál věnuje tomu, že Chizuru a Kazuya musí najednou kličkovat mezi členy svojí rodiny a nedat najevo, že jejich vztah je falešný a Chizuru musí nějak utajit, co vlastně dělá za práci. A protože tohle je harémovka, hlavní dvojka náhle zjistí, že spolu nejenom chodí do stejné školy, ale dokonce bydlí ve stejné ubytovně, doslova ve vedlejších bytech. Takže Chizuru se Kazuyi nikdy nezbaví. A když říkám nikdy, myslím tím nikdy.
Jestli jste v životě viděli kteroukoliv harémovku, zbytek seriálu se odehrává přesně tak, jak byste z tohohle popisu očekávali. Přibydou další hrdinky a Kazuya z různých důvodů chodí na rande nebo na rodinné události s Chizuru či dalšími holčičími postavami, kde se buď holky chovají roztomile a Kazuya jako blbec, nebo se před okolím snaží utajit skutečnost o jejich falešných vztazích, zatímco se Kazuya chová jako blbec. V průběhu více sérií se mezi tím asi odehrává nějaký posun v romanci, ale reálně, kdybyste u první série přeskočili z první epizody na finální, vlastně byste o vůbec nic nepřišli. Dokonce byste nejspíš na celý seriál měli mnohonásobně lepší názor, protože byste si mohli říct, no když se neposunul Kazuya, možná jsme se třeba dozvěděli uprostřed série něco zajímavého o jiných postavách. Ale ne, Kazuya je perfektní ukázkou toho, jak vývoj postav v tomhle seriálu vypadá. Z úvodu přemýšlí akorát penisem, není schopný projevit základní lidskou upřímnost a neustále lže, jenom aby se před okolím nestrapnil. Na konci Kazuya taky přemýšlí akorát penisem, není schopný ani špetky upřímnosti a jenom prodlužuje lži, co svému okolí na začátku seriálu říkal. O jiných postavách se dozvídáme pár dalších věcí, jakože hlavní hrdinka Chizuru si touhle prací vydělává na lekce herectví, ale v podstatě ani ona, ani kdokoliv další se za prvních 12 dílů nepohnou ani opíť. Kazuyu přitom dělá ještě méně sympatické to, jak má až nadlidskou schopnost nepochopit jakoukoliv větu a situaci, do které se nachomítne. Hlavní hrdinka mu může po sedmé opakovat do obličeje, hele, tohle je čistě biznis, nic k tobě necítím, ty mi platíš a já s tebou trávím čas v roli ideální přítelkyně. Nikdy to nemá šanci přerůst do čehokoliv většího, protože díky penězům z téhle práce platím za lekce herectví. Slyšíš, jsem herečka, nic z tohohle není skutečný a opakuju, nic k tobě necítím, chápeš? A potom následuje střih na Kazuyu, který vůbec neposlouchá a v hlavě se mu přehrává akorát myšlenka na to, jak strašně sexy Chizuru je. O 10 minut později už opakovaně Kazuya provede něco, čímž porušuje hranice vztahu s pronajatou přítelkyní, protože si řekne, že ona asi k němu musela něco cítit, i když mu doslova po sedmé do obličeje řekla opak. A tak další díl začíná totožnou scénu, kde mu vysvětluje podmínky jejich vztahu a jak jde jenom o biznis, a Kazuya si za 5 minut zase řekne, ale co když mě má ráda? On si dokonce v průběhu první série dokáže najít holku, která se do něj upřímně zabouchne a chce s ním trávit čas jako jeho přítelkyně, jenže pro ní se jedná o první upřímný vztah a je to spíš taková štěněčí láska. Je z toho všeho až příliš nadšená, neustále překračuje hranice, které jsou Kazuyovi příjemné a prakticky řečeno ho stalkuje. Víte co, takové ty věci, z nichž by si běžní hrdinové vzali ponaučení, jak nepříjemné jsou pro ostatní, obzvlášť když přesně to samé opakovaně dělají Chizuru. Že by se třeba naučili upřímně s lidmi mluvit o svých pocitech a limitech vztahů, někam by se posunuli. Tento samý díl však zahledne Kazuya Chizuru ve městě s jiným klukem a rozhodne se je celý den potají pronásledovat. Protože co kdyby to byl její reálný přítel, no to bych nevydržel. Kazuya nemá ani špetku sebereflexe a seriál ji od něj ani nevyžaduje. Když se po celém dni pronásledování prozradí a ke všemu se přizná, hrdinka ho ani nějak zásadně neseřve, prostě jenom mírně znechucená tím, že jí vlastně celý den pronásledoval. Dokonce mu na konci dá dárek, skoro jako by za doslova zločin vlastně hrdina obdržel odměnu. Bejt v její kůži, plesknu ho do obliče soudním zákazem styku rychleji, než stihne zase fantazírovat o tom, jak mě někdo jiný ojíždí. Ale hádám, že aspoň v případě Chizuru se to dá uznat, protože jak sama říká, lekce herectví nejsou levné, ty peníze potřebuje, ale furt Kazuya za to nestojí. V průběhu první série udělá prakticky řečeno jenom 3 sympatické věci. Nebo teda spíš 2, nebo teda v podstatě jednu, no to je složitý. On je totiž takový tupec, až existuje jeden jediný způsob, jak by v mozku kterékoliv ženy na světě mohla jenom zaklíčit myšlenka vztahu s ním, kdyby jim zachránil život. Což se stane 2x se 2 různými hrdinkami a pro obě se jedná o tu ústřední událost, která spustí počátek nějakých emocí.
Vedlejší postavy i opakovaně Chizuru připomínají: zachránil ti život, to k němu nic necítíš? Což je ještě pitomnější, když si člověk uvědomí, že doslova žádný jiný důvod by k tomu hrdinka neměla. Ten vztah je plný vášně a zápalu, asi jako tekutý dusík, a Kazuya neudělal nic, kvůli čemu by s ním měla chtít trávit čas. Tu nejmilejší věc spáchal ve chvíli, kdy zjistil, že jeho kamarád si pronajal přítelkyni. Kamarádovo tajemství vyjde před Kazuyou najevo, a tak ve snaze zlepšit mu náladu se i Kazuya přizná k tomu, že si pronajal Chizuru. Tím, že zaplatí Chizuru, aby si ho kamarádem šla na rande. Což v podstatě znamená, že místo Kazuyi většinu v tom vztahu odpracuje Chizuru, ale vzhledem k hrdinově fetiším jsem si docela jistý, že i on si užíval, jak ji může zpovzdálí sledovat s jiným. Opravdu v případě tohle seriálu nejde vyloučit nic, aniže tahle celá epizoda nebyla jenom Kazuyova snaha plnit si vlastní mokré sny. Já přitom samozřejmě chápu, proč je Kazuya tupější než poleno. Rent a Girlfriend je harémovka, především mířená na mladiství, co se mají vcítit do hrdinovy pozice a říct si, jo, on je blbec, ale kdybych já byl na jeho místě, to bych všechno dokázal mnohonásobně líp. Je to léty osvědčený recept pro lidi, kteří nehledají v romantice zajímavou chemii hrdinů, ale prostě jenom možnost utéct do svých vysněných představ. Hrdinky mají s Kazuyou nekonečnou trpělivost, čistě z toho důvodu, že nemají být realistické a musí trpět podobného pitomce, jenom aby se odehrával celý příběh. Samozřejmě, že čím víc blbostí nebo přímo zločinů mu přetrpí, tím víc se v mých očích z tolerance stává vyložená hloupost. I sympatické a inteligentní postavy, které ze začátku prozrazují autorovu schopnost psát dobré dialogy i postavy, se v mých očích se stoupajícím počtem epizod mění ve srovnatelné idioty jako Kazuya. Ani jejich skvělé designy nebo roztomilé chování prostě nedokáže napravit, co mají v hlavě. K tomu všemu je Rentalka prostě přesný opak toho, o čem jsem mluvil ve svém videu o My Dress Up Darling. Zatímco hlavní hrdina tohle seriálu, Gojo, má své výrazné schopnosti a vlastnosti, kvůli kterým o něj začnou mít okolní dívky zájem, Kazuya nemá doslova nic. Rentalka nemá nejmenší zájem ukázat vám způsob, jak kolem sebe vytvořit podobnou skupinku a začlenit se do komunity i přes svou bázlivost. Ne, chce vás jenom uchlácholit tím, že sledujete ještě většího chudáka, než vůbec dokážete být vy. A pokud si o Kazuyovi myslíte, že omg, on je úplně jako já, tak vám ukáže, že i taková postava si přece dokázala udělat svůj malý harem. Teda, když pomineme, že všechny ty roztomilé holky jsou v jeho okolí buď z donucení, nebo protože jim za to platí, nebo protože jim doslova zachránil život, nebo protože se chtějí zbavit své bázlivosti u problémového klienta, nebo protože jsou to malicherné pipiny, kterého akorát nevydrží sledovat šťastného, i když o něj nemají nejmenší zájem. Téměř žádná z ženských postav s ním netráví čas z toho důvodu, že by snad o Kazuyu měli upřímně zájem nebo ho měli rádi, protože on se ani nesnaží být čímkoliv sympatický. Za jeho neúspěch u žen přitom nijak nemůže jeho vzhled, ale prostě jeho vlastní chování, co se může kdykoliv snažit změnit, ale nedělá to. Kazuya je odstrašující příklad, ne nějaký idol. Autor mangy zjevně nepíše Rentalku proto, aby se o ní mluvilo jakkoliv pozitivně, ale aby se o ní mluvilo. Dokonce jsem narazil i na názor, že celá manga je v podstatě jeden extrémně propracovaný troll, ovšem já nemám důvod tenhle seriál trpět jenom kvůli tomu, abych se nad ním zasmál. Protože jedna vzácná věc mě rozhodně dokázala rozesmát, a to, že příběh má pro Kazuyu naprosto dokonalou odměnu za jeho chování. Jeho ex-přítelkyni Mami, co se s ním na začátku první série rozešla. Mami je manipulativní pipina, která jen co se dozví o tom, že si Kazuya ani ne měsíc po jejich rozchodu našel tak krásnou holku, hnedka se rozhodne, že je donutí se rozejít. Kazuyu balí, lže mu, dokonce ho záměrně naláká na tajnou pusu, ne protože by snad měla chuť se s ním znova dát dohromady. Ne, ona prostě jenom usiluje o to, aby Kazuya nebyl v žádném případě šťastný. Jinak o něj nejeví nejmenší zájem. Kvůli tomu ji většina fanbáze z hlouby srdce nenávidí. Dost možná i některým z nich sedne do představy toho, co si myslí, že ženy jako celek jsou. Jenže buďme upřímní, vzhledem ke Kazuyově chování,
Myšlenka na to, že by skončil s prolahanou manipulativní krávou, co si ho nikdy necenila a on to nedokáže poznat, protože doslova přemýšlí jenom penisem, no to mi přijde jako naprosto perfektní a přiměřený konec za všechno, co už jenom v průběhu první série svému okolí provedl. On nemá právo být šťastný, protože je to sobecký prolhaný kůmr bez nejmenšího zájmu o ženy svého věku, pokud by z nich nemohl dostat sex. A tak si naprosto zaslouží skončit s někým, kdo si ho cení úplně stejně. Avšak tento blížící se karmický trest, co si Kazuya každým coulem zaslouží, je v seriálu příliš málo na to, aby byl zábavný jako celek. Rentalku vám dokážu doporučit, jenom pokud tíhnete k sebepoškozování, můžeme z toho třeba udělat komunitní výzvu, budeme tomu říkat renting, nebo můžete třeba s kamarády naplánovat nějakou picí hru, klidně vám tu nahodím nějaké návrhy na pravidla. Jen si dávejte bacha, už jenom to první pravidlo, napijte se pokaždé, kdy Kazuyovi musí hrdinka vysvětlovat, že s ním je jenom proto, že je to její práce, no i jenom tohle by vám mohlo přivést si do hozu jater. Rentalku mi na recenzi vybrali mý platící plešky a patroni, pokud byste mě chtěli vidět trpět zase u dalšího anime, nebo mi s trochou štěstí chtěli doporučit něco lepšího, každý měsíc vyvěšuju anketu na anime měsíce, kde všichni platící včetně mini plešek mohou volit ze 4 možností. Tentokrát máte na výběr z této čtveřice, co vám aktuálně visí na obrazovce, a já si jdu zlepšit chuť třeba u Yofukashi no Uta. Pokud jste video ocenili, dejte mu like nebo něco podobného, dalo to docela dost práce i utrpení, nebo mě můžete podpořit finančně jako pleška či patron, které teďka vidíte na obrazovce. Jmenovitě děkuji Divinovi, Denis Jednakomovi, Whiteronovi, UK4K, Jakubu Ohnoutkovi, Haru Pandarovi, Akegarasovi, Davidu Teterovi, Petru Brokolovi, Neferpito, Zímanovi, Pizbovi, Majkovi, Wanderfoxovi, Filipovi 1021, Filipu Sikorovi, Davidovi a Hinsovi. Uvidíme se zase za týden.